čau, jste zpátku dalšího videa a dneska se společně podíváme na demo Pro Evolution Soccer 2016. Takže viděli jste, že na obálce nebo na titulní obrázku téhle hry bude Neymar a budu zvědavý, co tahle hra od proti loňskému roku nabídne. Já jsem nikdy PS sérii nehrál, nikdy jsem si tyhle hry nekupoval, vždycky jsem se dostal tak maximálně k demu a připadalo mi, že většinou Konami zůstaly tak jako na polovině cesty, že už jako by docela vymekali třeba grafickou stránku, ale přece jenom ta fyzika tam nebyla úplně ještě tak dokonalá, jako je třeba FIFA. No, pojďme se na to podívat na tohle demo. Tak, in-game text, takže já to chci samozřejmě v angličtině, jsou tady na výběr další tři jazyky, jak jste viděli. A už je tady úvodní, no ani ne intro, muzika spíš. A jasně, tak tady si s mojím ovládání, zatím nechám standardní nastavení ovládání. No a pojďme se podívat, jaký jsou tady týmy. Juventus, Řím, Bayern Mnichov, Corinthians, Palmeiras, Brazílie a Francie, takže i dva národní týmy. Takže s těmahle týmama si můžete vyzkoušet v demo zápas. A já zkusím zápas Bayernu proti Juventusu. Takovýhle zápasy by ve skutečnosti byly hodně zajímavý. Tak, co to tady máme? Uniform, general settings, stadion. Jaký tady máme stadion na výběr? Aha, tady na Corinthians. Myslím, že teda počasí, dílka trávníku, tak to mě pobavilo. Ne, já to nechám všechno na takových těch standardních nastaveních. Match level, takže to je obtížnost, nechám střední, dílka poločasu. Já nevím, jestli vám tady nechám vůbec celý zápas. Spíš mě jde o ty dojmy, o to, jak vypadá fyzika, jak vypadá grafika, jak vypadají prostřihy a tak dále. Takže pojďme se na to podívat. Tak tady to nechám stejný, zranění necháme zapnutý, OK. A ještě mě zajímají dresy, si tady mám na výběr nějakých extra dresů. Takže já budu hrát za Bayern a ne, tak. Červený je asi lepší. Dobrý, tak já myslím, že můžeme do zápasu a pojďme na kick-off. Vypadá to, nevím, jestli tady budou komentátoři, zatím na mě nikdo nemluví z téhle hře, takže možná v tomhle demu žádný komentování není. Nevadí. No a pojďme si společně vychutnat úvod zápasu. No, tak musím říct, že docela se mi líbí, jak jsou zpracovaný hráči a jejich, dejme tomu, výrazy, mimika, obličeje. Tady mi připadá, aspoň takhle na ten první pohled, že Pro Evolution Soccer je trošinku na tom líp než FIFA. Nevím, nechte mi váš názor v komentářích, sválně, jestli to vidíte podobně jako já. A tady vidíte, jak bouří fanoušci Juventusu. Hráči zdraví ještě fandy před zahájením utkání. Co se týče toho stadionu a zpracování tady těch věcí mimo fotbal nebo kolem fotbalu, kolem toho zápasu, tak bych řekl, že je to zhruba na úrovni FIFA. Hodně se mi líbí tady, jak tady dělají světla. Když se hrajou večerní zápasy, to i v té Pro Evolution Soccer 15 se mi vždycky líbilo, jak prostě ta práce stínů světel je v téhle hře docela dobře promakaná. Viděli jste tady sestavy obou týmů, no a můžeme do zápasu. Já to na začátku budu hrát na to standardní Pro Evolution Soccer ovládání, protože nevím, jestli mi stejně, kde se to tady nastavuje. Ne, tak tady match screen. Ne. Nevadí, zatím to takhle nechám. Aha, tak si můžu dát kameru. Připadají mi teda zhruba stejný všechny a nemůžu je dát pryč, to je škoda. Tady ten úhel kamery totiž je na mě až moc už přizumovaný. Mám radši trošinku, když je ta kamera dál od hráčů, od hřiště. Nevadí. Takže to byly takové nějaké možnosti, které to menu v demo nabízí. No a pojďme do zápasu. Tak já zjistím, jak se tady hraje a nahrává. No ale umí čeho už hráči Juventusu, Pogba. No a pojďme tady sledovat tady pohyb hráčů. Zatím obecně takhle přijde mi a mám pocit, že jsem už to říkal loni u dema Pro Evolution Soccer 15. Přijde mi, jako by ten trávník byl zase takový plastický, nebo jak bych to popsal. Přece jenom v té FIFA 15 se mi líbí, jak je ten trávník udělaný. Tak tohle to teda, to jsem udělal velkou chybu. Nahrál jsem přímo TVZovi a ten mi dal gol. Tak tady to samozřejmě, já jsem místo výkopu omylem zmáčku přidávku. Takže alespoň jste viděli gólovou oslavu TVZ.
No ale podívejte se, ten obličej a, ty, a ta mimika v tom obličeji, ta je tady rozhodně daleko lepší než ve FIFA. No ale podívejte se, tady to se mi teda vůbec nepovedlo. Tak to je hezký, to je hezký. Aha, a proč mi to hodilo do replaye? Já nechci replay. Aspoň se můžeme podívat, co tady ten replay nabízí. Já bych řešil, u těch replayů to bude podobný asi jako ve FIFA. Si můžete pak vaši povedenou akci třeba uložit. Co? Jak se to ovládá? Aha, já přepínám hráče. No jo, no. No ale ještě abych se vrátil k tomu trávníku. Přijde mi, podívejte se, jak ten trávník vypadá. Mně přijde, jakoby ten trávník byl takový plastický. Vždyť jsem ve FIFA, ten trávník, oni si s tím dali docela práci. Ten trávník ve FIFA trpí při každém zápase. Jsou na něm vidět, dejme tomu, stopy po kopačkách, po skluzech. A připadá mi, jakoby ten trávník vypadal víc reálně. Tady mi to připadá, jakoby to hráli na nějakým takovým plastovým zeleným podkladu ty hráči, ale říkám, to je jenom můj názor. A co se týče pohybu hráčů, já nevím, jaký na to názor máte vy, já jak na to teď koukám, tak mi přijde, že ten pohyb hráčů má FIFA o něco malinko taky lepší. Přijde mi, že tady ty hráči, tak jako někdy ty pohyby jsou trošku víc nereální než ve FIFA. Neříkám, že ve FIFA je to všechno reálný, taky tam jsou takový občas podivnosti, které fotbalisti ve skutečnosti nedělají. Ale přiznám i ty kolize teď, co jsem si všiml, mám pocit, že FIFA má o něco málo lepší. No a teď se zkouším, tak moje první a strašinku větší šance. Takže zatím můj dojem z téhle hry po těch pár minutách, který tady jsem odehrál, že FIFA má takový ty herní vlastnosti o něco malinko lepší, to znamená lehce lepší fyziku, i ta grafika a animace hráče mi přijde taky o něco malinko lepší. Zase v čem PES 2016 se mi líbí víc, to jsou ty prostřihy na hráče, líbí se mi to zpracování stadionu, tam je možný, že opravdu zase na druhou stranu pro Evolution Soccer udělal trošinku víc práce. No ale v zásadě už obě dvě hry, FIFA i pro Evolution Soccer, jsou na tom hodně dobře. Se nemůžu ještě zapnout. To je docela užitečný, musím říct pro mě jako trošinku neschopnýho hráče v fotbalu, že můžete takhle vidět, kam nahráváte. Další věcí, kde FIFA bude mít rozhodně navrch nad pro Evolution Soccerem, je počet lig, počet týmů, počet licencovaných týmů a lig. Pro Evolution Soccer by měl mít licencovanou ligu mistrů, Evropskou ligu, ale třeba z Premier League ta není licencovaná, takže tam bude ve hře jako anglická liga, je tam licencovaný snad jenom Manchester United, jestli se nepletu, a takhle to je podobně i v dalších ligách, těch lig tady není tolik jako ve FIFA, takže pro hráče, kteří mají rádi variabilitu v týmech, tak si myslím, že FIFA je lepší volba. Já se zkouším ještě něco vymyslet, ale bohužel mi to nejde, takže já už dělám trošinku střih. No a tady uvidíte druhý gol Juventusu, Evra udělal krásný šanci pro Moratu, krásná přidávka obloučkem, no a Morata se nemýlil, no a nakonec zvýšil na 2-0, byl to krásný gol. Hezky to tam počítač vymyslel. No a pojďme se opět podívat na ty prostřihy, který opravdu si myslím, že tady je vidět docela i výraznější rozdíl oproti FIFA, kde přece jenom ty hráči připadají, že ty jejich emoce v tom obličeji jsou daleko reálnější. A tady se můžete podívat, nejdřív jak Evra krásně obešel jedno z našich hráčů. Hezky se tam poskočil, tady krásná přidávka obloučkem do běhu asi. No a Morata to hezky zpracoval. No a nemýlil se, samozřejmě. Tohle byl hezký takový přískok. Nevím, takhle v těch zpomalených záběrech se mi ty pohyby neznají vůbec špatný, ale zvláštně, když jakoby v té normální hře, nebo když během průběhu toho zápasu se mi ty pohyby zase úplně nezdají. Nevím, jestli v těch replayích jsou ty pohyby trošinku přilepšení. Těžko říct. Takže to byl druhý gol Juventusu. A já jsem hned tedy poté začal zkoumat, jak změnit nastavení ovládání. A nakonec jsem zjistil, že se to dělá přímo tady nastavení stran. A je to tady to button configuration. No a já měl teď nastavený typ 1, což je takový ten standardní pro Evolution Soccer, a typ 2 je na ovládání, který by měl být podobný, jako, nebo stejný snad, jako je ve FIFA. Takže to by samozřejmě bude sedět líp, jak na to koukám, to by mělo být ono. Takže já jsem to přenastavil a hned po změně nastavení jsem měl tuhle tu šanci, podívejte se. Přidávka a Lewandowski snížil na 2-1 krásnou hlavičkou. Pojďme se na to podívat. A brankář Buffon
Trošku naštvaný. Byly tam asi dvě hezký přihrávky. Tadyhle pak první vlastně pokus o středu, která byla zblokovaná. Takový malinký, ano, tam ještě toto se trefil jeden z hráčů Juventusu. Dal tam nohu, no a Lewandowski nakonec dokázal ten míč hlavičkou trefit správně, tím správným směrem. No, proti, do protipohybu trošku a Buffon už tam nestačil se přesunout. Takže tohle byl můj gol ve Pro Evolution Soccer 2016 v demu. No a bohužel už ale žádný další gol v tomhle zápase nepadl, i když jsem se moc snažil. Bylo ale ještě několik velkých šancí a já vám chci ukázat, jak vypadají rohový kopy v téhle hře. Vypadá to, vidíte, že ten ukazatel standardně míří do pokutové značce, můžete ho lehce ohýbat, jak se říká. A tady byla velká šance opět pro Lewandowského, který trefil za tyč, po druhý trefil Buffona a měl dvě velké šance, který bohužel neproměnil, takže nakonec tedy zápas skončil prohrou 2-1 a výhrou Juventusu. Podívejte se na to ještě, to Lewandowski, no tak nebyla to tyč, bylo to koleno jednoho z hráčů Juventusu, který tam bránil, ale to byla dobrá šance. Takže to bylo tedy demo Pro Evolution Soccer 2016. Já si tuhle hru kupovat nebudu, já upřednostním i pro tenhle rok FIFA 2016. Ale pište mi do komentářů vy, jak se vám tohle demo líbilo a jestli si třeba místo FIFA budete kupovat Pro Evolution Soccer. Případně, jestli jste jeho hráči už delší dobu, jaký třeba výhody byste vypíchli vy oproti FIFA. Takže pište mi a budu se těšit do dalšího videa s vámi zase, nashledanou. Mějte se a čau!